To už se ocitáme v Pelhřimově na začátku 30. let. Starobylý kostel svatého Víta a vedle něj věž, která byla původně zvonicí. Při náměstí stojí děkanský kostel svatého Bartoloměje. Tehdy vyhlížel poněkud zanedbaně. A to je bývalý zámek, který dnes slouží jako muzeum. Tam jsou brány Jihlavská a Rynárecká. Gymnázium a na něm pamětní deska legionářského hrdiny plukovníka Švece. Na náměstí v domech číslo 17 a 18 mělo své sídlo chrámové družstvo. Čím se zabývalo, vidíte sami. Po tomto rychlomístopisu Pelhřimova vám teď ukážu událost, která se ve městě odehrála v úterý 4. září 1934. Na krátkou návštěvu jsem zavítal pražský arcibiskup Karel Kašpar. Bylo mu tehdy 64 let. Za necelý rok bude prohlášen kardinálem. Arcibiskup rozdává svaté obrázky s panenkou Marií a svatým Josefem. Vzpomínám si, že jsem je taky dostával a měnil s ostatními kluky. Ostatně i dnešní kluci sbírají obrázky. Jenom na místa Josefa a Marie je na nich Jágr a Grecký. Arcibiskup navštívil děkanství a nechal se nafilmovat s děkanem Františkem Vaňkem. A pak si prohlédl děkanskou zahradu, která prý byla jednou z nejkrásnějších v republice. To už je rozloučení, kterého se zúčastnil také starosta Josef Hrubant.